Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rysují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část pátá. Proces inflace vzdělání by se pochopitelně zbrzdil a možná i docela zastavil, pokud by ekonomická země vytvářela nové, atraktivnější a lépe odměňované pracovní pozice. Přinejmenším stejně rychle jako chrlí vzdělávací systém své absolventy. Existuje ovšem i jiný způsob, jak zvýšit poptávku po absolventech škol aniž by přitom ekonomika vytvářela rychlým tempem nové pracovní příležitosti. Jde o to, že mohou narůstat požadavky na vyšší kvalifikaci u již existujících pracovních příležitostí. V tomto případě by ovšem bylo třeba případ od případu sledovat, zda s růstem požadavků na kvalifikovanost roste také výše odměny pracovníka. V případech, kdy tomu tak není, získává pojem vzdělanostní společnosti zcela jiný smysl, než jaký je s ním běžně spojován. Vzdělání pak totiž přestává garantovat sociální vzestup, přestává fungovat jako pojistka a stává se vynucenou strategií. Řada francouzských sociologů ovšem konstatuje, že počty pracovních míst vyžadujících vyšší vzdělání rostou v této zemi již řadu desetiletí pomaleji než počty absolventů s příslušným vzděláním. Ve Francii dnes odchází studovat na vysoké školy více než polovina každého populačního ročníku. Přitom většina pracovních míst nabízených na trhu práce jsou stále místa dělníků a řadových zaměstnanců. Bofartík, 2004, strana 32. Mezi 60. a 80. lety 20. století vzrostl podíl řídících pracovníků ve Francii z 5% na 8%. Zatímco podíl bakalářů mezi mladými absolventy v průběhu této doby vzrostl z 10 na 30%. V roce 1993 opustilo francouzské vysoké školy s příslušným diplomem 160 000 absolventů, zatímco v témže roce bylo přijato za řídící pracovníky na úrovni odpovídající tomuto diplomu 77 tisíc lidí mladších 28 let. Duru Bela, Fancantén, 2002, strana 64. Pro Německo konstatoval podobné rozevírání nůžek mezi počty absolventů vysokých škol a počty nově vytvářených vysoce kvalifikovaných pracovníků příležitosti Ulrich Beck již v polovině 80. let 20. století. Beck, 1986, strana 240. Podobně Richard Sene předpovídal, že v roce 2010 bude mít ve Spojených státech ve věkové kategorii 25 letých více než 40 lidí absolvováno čtyřletou vysokou školu a přes 60 alespoň dvouletou vysokou školu. Přitom jen každé páté pracovní místo ve Spojených státech bude tou dobou vyžadovat vysokoškolskou kvalifikaci. Sene. 1998, strana 89. Se zpomalováním tempa ekonomického růstu se tak diplom stává stále více nezbytným pro nalezení zaměstnání, přitom však stále méně dostačujícím pro udržení statusu a životní úrovně předcházejících generací. Kroze 2000, strana 194. Výsledkem je skutečnost, že lidé s vyšším vzděláním nalézají práci nejspolehlivěji tehdy, když oni připraví ty, kdo mají vzdělání o něco nižší. V míře, v jaké zaostává počet vytvářených kvalifikovaných míst za počtem absolventů škol, mají tito absolventi tendenci obsazovat méně kvalifikovaná místa, vytlačovat z nich a sociálně degradovat ty, kdo na nich dříve mohli pracovat i při nižším vzděláním. Boltansky, Ciapelo, 1999, strana 321. Výnosnost diplomů nezávisí ovšem jen na jejich četnosti a na stavu trhu práce, ale na řadě sociálních charakteristik, mezi nimi na pohlaví uchazečů. Přestože dívky jsou na všech stupních vzdělávacího systému úspěšnější než chlapci, Dosahují v průměru lepší známek, méně často opakují ročník a podobně. Zaměstnání tomu bývá naopak. Ženy obsazují častěji než muži podřízené a hůře placené pozice. Samotný nárůst počtu absolventech škol na tomto faktu nic nemění, byť jejich počty již po několik desetiletí přesahují počty absolventů mužů. Znevýhodnění žen na trhu práce je přitom komplexním jevem který je z jedné strany živen větším vytížením žen při péči o rodinu a domácnost, na straně druhé šovinistickým principem, podle něhož biznis se dělá především mezi muži. Jak jsme naznačili, heslo vzdělanostní společnosti opět ožívá v době, kdy je v důsledku proměn světového ekonomického uspořádání a v důsledku prohlubujících se potíží sociálního státu hledán nový systém pojištění proti sociálním rizikům. Škola má fungovat jako pojišťovna v situaci, kdy dosavadní pojistky přestávají jedna po druhé fungovat. Zároveň má heslo společnosti vzdělání kryt ústup ze solidárního typu pojištění, jenž tvořil jádro instituce sociálního státu a přechod na pojištění matematické, které je založeno na individuálním pojistném odváděném do soukromých společností a fondů. Klasické systémy pojištění ovšem fungují tak, že s růstem počtu pojištěnců stoupá jistota zajištěnosti každého z nich. Vzdělání jako pojistka takto nefunguje. V případě vzdělání se z důvodů uvedených výše musí investice každého neustále zvyšovat, aniž by tím rostla spolehlivost pojištění. Ta naopak spíše klesá. Škola jako pojišťovna tedy funguje velmi neekonomicky, aniž by to jakkoliv souviselo s tím, co jí bývá ze strany ekonomů běžně a zcela rutině vytýkáno. V dokumentu vypracovaném Konfederací britského průmyslu a předloženém v roce 2000 se například na adresu britských škol uvádí: Existuje stále se rozšiřující propast mezi dovednostmi, které zaměstnavatele očekávají od svých zaměstnanců, a dovednostmi, jimiž školy vybavují své studenty. Kvalita kontroly výuky a vzdělání není odpovídající je třeba zajistit, aby školy shodnocovaly peníze a aby hlavní položky nákladů, z nich nejvýznamnější jsou náklady na učitele, byly přísně kontrolovány. Hatcher in Loman 2002, strana 111. 3. 4. Pojistka a nebo vynucená strategie Bez maturity dnes člověk nemá nic a s maturitou také ne. Taková je reakce francouzských středoškoláků na otázku po jejich dalších perspektivách. Právě v době, kdy velká většina mladých a jejich rodin investuje do vzdělání, jim jeho přísliby stále více unikají. Bofartyk 2004, strana 167. Všeobecně se připouští, že významný počet účastníků městské dopravy tvoří tzv. vynucení uživatele. Jsou to lidé, kteří jsou na dopravu odkázáni v důsledku toho, že vzdálenosti mezi centry měst a periferií, stejně jako mezi obytnými, nákupními a rekreačními zónami města, se neustále prodlužují. Vzniká otázka: Zda v případě vzdělanostních služeb nejsme svědky podobného jevu? Řada badatelů odpovídá na tuto otázku kladně. Studenti požadují stále více vzdělání. A schromažďují školní tituly stále četnější, protože i když je každý diplom znehodnocován, zůstává nicméně nezbytný k tomu, aby zcela nevypadly z konkurence. Ti nejméně diplomovaní, ti na konci řady, mohou být nejsnadněji vyloučeni z trhu práce. Duru Bela, Fancantén, 2002, strana 65. Pouze nejvyšší vysokoškolské diplomy ještě relativně chrání před prekarizací a před sociálním deklasováním. Držitelé nejvyšších diplomů jsou v naprosté většině ve věku 30 let středními či vyššími řídícími pracovníky, a již patří mezi potomky řídících pracovníků a nebo dělníků. Bofarty 2004, strana 167 pro kohorty narozené v letech 1940 až 55 nebylo žádnou tragédií přerušit školu předčasně ve věku 14 či 15 let. V době jejich mládí to nevedlo nutně k sociální exkluzi. Dokázali se tehdy, tedy v letech 55 až 70, uplatnit ve výrobní sféře bez přílišných problémů. Naopak pro následující generaci platí, že i po absolvování povinné školní docházky ve věku 16, ba i 18 let, zanechat dalšího studia znamená v 90% případů tvrdý boj o místo a velkou nejistotu, zda a kdy na trh práce vůbec proniknou. Šavel, 2002, strana 109. Vynucenou strategií se stává orientace na další zvyšování vzdělání, především pro příslušníky středních vrstev. Velká část této sociální kategorie je téměř naprosto závislá na vzdělanostních institucích kvůli zvýšení či alespoň udržení své sociální pozice. Na rozdíl od zajištěné elity i na rozdíl od nižších a z části rezignovaných vrstev, pro potomky středních vrstev představuje školní úspěch základní otázku sociálního přežití. Na rozdíl od vrstev horních nemají možnost ochránit své potomky před sociálním pádem v případě školního neúspěchu. Jak pro Francii ukázal Louis Chavé, ve srovnání s člověkem narozeným v roce 1945, a vybaveným diplomem pro zaujetí střední či vyšší zaměstnanecké pozice ten, kdo se narodil v roce 1955, musí čekat v průměru o 10 let déle, aby obsadil stejnou pozici. I když jejich diplomy jsou v průměru vyšší, než byly v generacích rodičů, nemohou od nich očekávat zaručenou integraci do středních vrstev, jako to zažili oni. Ale spíše jen hodně nejistou pojistku proti návratu do vrstev nižších. Šavé 2002, strana 122. Jako kdyby se naplňovala prorocká slova Lestra Turova, pronesená počátkem 70. let 20. století. Spolu s tím, jak zrůstá nabídka vzdělané práce, Jednotlivci zhledávají, že musí zvyšovat svoji vzdělanostní úroveň jednoduše proto, aby ubránili své současné příjmy. Jestliže tak neučiní, udělají to druzí. Vzdělání se stává dobrou investicí ne proto, že by člověku zvýšilo příjem oproti tomu, kolik by pobíral, pokud by si vzdělanost nezvýšil, ale spíše proto, že zvedá příjem nad sumu, která by mu zůstala, pokud by druzí svoji vzdělanost zvýšili, co on nikoliv. Ve skutečnosti se tak vzdělání stává defenzivním výdajem nutným k záchraně podílu z trhu. Čím početnější je třída vzdělané práce a čím rychleji její počet narůstá, tím nezbytnějším imperativem se tyto defenzivní výdaje do vzdělání stávají. Tento názor formuloval Lester Thoreau v článku Education and Social Policy uveřejněném v časopise The Public Interest. 28. číslo z roku 72. Citováno dle Daniela Bella 1973 strana 414 až 415. Proto se v zemích, jež prošly fází zmasovění vzdělání, stává soupeření o diplomy tím urputnější, čím méně si toho uchazeči mohou od vzdělání jednotlivých úrovní slibovat. Jak konstatuje Ulrich Beck, vzdělání je vždy úzce spojeno se selekcí a vyžaduje od jednotlivce orientaci na vzestup dokonce i tam, kde se zestup skrze vzdělání stává iluzorní, a vzdělání se mění jen v nezbytný obranný prostředek proti sestupu. Beck, 1994, strana 47 Naprosto stejnou tendenci konstatuje Marie Durubela. Vzdělání je tím selektivnější a kompetitivnější, čím jsou studenti početnější, tedy čím více je demokratizováno. Ještě více vzdělání na tom nic nemění. Durubela, 2002, strana 233 Vzdělání jako vynucená strategie vyšších a zejména středních vrstev má však vážné dopady také na vrstvy nižší. V jedné ze svých pozdních prací se jim věnuje Pierre Bourdieu. Studenti pocházející z kulturně znevýhodněných vrstev mají šanci získat po dlouhém studiu plném obětí nejvýše tak některý z nejméně hodnotných diplomů. A pokud ve studiu neuspějí, což je právě v jejich případě nejpravděpodobnější, pak jsou odsouzeni k sociálnímu vyloučení ještě mnohem více stigmatizujícímu a totálnějšímu, než jaké znali v minulosti. Je více stigmatizující proto, že zdánlivě měli šanci, kterou nevyužili, ale také proto, že studium se stále více stává součástí sociální identity. Je totálnější proto, že stále více narůstá podíl míst na trhu práce, pro které je vyžadován příslušný školní diplom. V důsledku těchto okolností je školní neúspěch stále více prožíván jako životní katastrofa i ve vrstvách, které ještě nedávno nebyly zvyklé a nemuseli školy studovat. Vzdělání se právě pro tyto vrstvy mění v přísliv zaslíbené země, kterou vidí kde si na horizontu, ale která se jim vzdaluje tím rychleji, čím více k ní směřují. Bordie, 1993, strana 917 5. Nejistota jako osud. Ještě donedávna se věřilo, že absolvování vysoké školy člověku zaručuje přístup k dobře placeným a perspektivním pracovním místům. Naopak na toho, kdo si vzdělání nepořídí, čekají na trhu práce jen druhořadé příležitosti. Tato víra začíná být postupně opouštěna. A počátkem 21. století vychází v Paříži kniha s dříve nepředstavitelným názvem Prekérní intelektuálové. Rambach 2001. Pojednává o rostoucím počtu absolventů vysokých škol, kteří se v životě protloukají ze dne na den a nemají vyhlídky na to, že se jejich situace kdy zlepší. Nejistá práce a nejistá budoucnost se jim staly osudem i přesto, že úspěšně studovali a mohou se pochlubit často atraktivními vysokoškolskými diplomy. Problém přebytečných intelektuálů není zcela nový. Již před první světovou válkou upozorňoval Robert Michels na existenci vysokoškolsky vzdělaných lidí, kteří se cítí být nadbyteční. Protože se už nevešli do státních služeb. Tito lidé, konstatuje Michels, mají sklony radikalizovat se a tvoří potenciální jádro revolučních hnutí. Michels, 1911, strana 157. V případě dnešních prekérních intelektuálů nic nenaznačuje, že by se takovou cestou chtěli vydat. To platí i pro subkulturu českých prekérních vysokoškoláků. Která je navíc prozatím výrazně méně početná, než jako je tomu v zemích typu Německa či Francie. Jedná se ve směs o mladé lidi ve věku 25 až 35 let, kteří obvykle pocházejí z dobře situovaných rodin. Na tech práce ovšem začaly nastupovat až po skončení 30 tučných poválečných let. Dobrá místa byla v té době již z velké části obsazena zbyly na ně jen krátkodobé a jednorázové pracovní kontrakty. Často jich kombinují více, aby se vůbec uživili. Za prací se musí neustále přemístěvat, stali se jakýmisi sezónními dělníky na poli inteligence. Nejistota jejich práce je doprovázena skrovností sociálního zajištění. Protloukají se na vlastní pěst. Předpisy o sociálním zabezpečením na ně nepamatují. Ani oni sami nevědí, kde by se měli o sociální dávky či podporu ucházet. I když často živoří, neobracejí se na sociální pracovníky a vyhýbají se úřadům práce, protože vyrůstali v představě, že tyto instituce jsou zde jen pro ty neschopné. Aby se aspoň nějak uživili, pohybují se na samém okraji legálního trhu práce a nejednou dělají práci na černo. Autorky knihy získaly pro svou analýzu potřebné údaje jednoduše tak, že obešli velký počet svých spolužáků z vysoké školy a navštívili známé, kteří se tak jako oni protloukají den ze dne, co by námezní intelektuální pracovníci. Tito lidé s vysokoškolskými diplomy bydlí v bytech nejnižších kategorií, kde jediný pokoj slouží zároveň pro přespávání, jako pracovna i jako místnost na přijímání návštěv, po případě sídlo jejich skromné firmy. Živí se jako přispěvatelé do novin a časopisů, jako náhodní redaktoři různých sborníků, jsou najímáni na drobné grafické a textové počítačové práce. Mnoho je jich zaměstnáno v nevládních a neziskových organizacích. Zbýlí se věnují nekomerčním kulturním aktivitám. Pohybují se na samém okraji velkoměstského života. Z úsporných důvodů nevlastní auto. Vyhýbají se lékaři i zubaři, často totiž nemají zdravotní pojištění. Na dovolenou většina z nich nejezdí, a to jednak proto, že ji nemají placenou, Jednak proto, že by kvůli ní mohli propást nějakou drobnou zakázku, což by jim pak chybělo v rozpočtu. Peníze, které si vydělají, utrácejí netypickým způsobem. Hlavní položku v jejich výdají představuje nákup knih a vybavení počítačů. Potřebují to ke svému skromnému živobytí a pro mnohé je to navíc jediný koníček. Něco utratí za drogy, Něco za imitaci konzumu vyšších vrstev, například jízda pařížským taxíkem z lepší restaurace pro ně představuje velký svátek. Děti nemývají, neuživili by je. Plánují, že si jednou pořídí, toto rozhodnutí však stále odkládají, žijí v trvalém provizoriu. Pečlivě udržují vztahy s rodiči i prarodiči. Jejich pomoc bývá v době nouze tím jediným, nač mohou spoléhat. Autorky zmíněné studie samozřejmě zjišťovaly, nakolik je životní způsob prekérních intelektuálů jejich vlastní volbou a do jaké míry se jedná o sociální osud, pro který se sami nerozhodli. Nebývá vůbec jednoduché to zjistit. Většina těchto lidí se vyjadřuje velmi nelichotivě o velkých organizacích a zaměstnání v nich by považovali téměř za formu nevolnictví. Chtějí žít na volné noze a mají odpor k pevné pracovní době a zaměstnanecké kázni. To neznamená, že by byli líní a nedisciplinovaní. Pokud nějakou zakázku získají, pracují ve dne v noci, mnozí z nich jsou ve své činnosti vyloženě perfekcionalisté. Jsou však ochotní dělat jen to, co je baví. Odmítají například ucházet se o místa středoškolských profesorů, protože tuto práci považují za příliš rutinní a ve školách na předměstích velkoměst dokonce za poněkud nebezpečnou. Není však úplně jasné, nakolik je jejich odpor k organizacím a k zaměstnanecké kariéře jen obranou reakcí. Často se jedná o lidi, kteří prostě neměli dostatek kontaktů a známostí k tomu, aby u některého z velkých zaměstnavatelů nastartovali profesní kariéru. Vidiny kariéry se ostatně nezříkají, sní o tom, že ji jednou zrealizují i se svými omezenými prostředky. Na trhu práce přeplněném lidmi s vysokoškolskými diplomy jim však pro nezávislé živobytí nezbývá příliš prostoru. Žijí proto ve stálém stresu a často prožívají hlubokou depresi. Ti, kdo jim čas od času nějakou práci zadají, vědomně kalkulují se slabostí jejich pozice a snouzí, ve které žijí. Firmy využívají jejich schopnosti a kreativity a zadávají jim dočasné kontrakty, aniž by si tyto kriticky smýšlející lidi natrvalo usadili ve svých strukturách. Zaměstnávají jej často jen na základě ústní dohody, nejednou na černo a platí je vyloženě špatně. Využívají je zároveň proti svým zaměstnancům, kteří jsou zvyklí na určité zaměstnanecké jistoty a na standardní odměnu za práci. Prekérní intelektuálové tak působí jako ti, kdo firmám umožňují přitvrzovat normy a zbavovat své vlastní zaměstnance do savadních jistot. Tím paradoxně slouží zájmům právě těch organizací, které mají tito intelektuálové tak málo v lásce. Život prekérních intelektuálů se podobá džungli. Aby získali od zadavatelů aspoň nějakou práci, vedou tvrdý konkurenční boj s kolegy, kteří jsou na tom stejně mizerně jako oni. Přetahují si zakázky a srážejí si ceny za svou práci v soutěži bez jakýchkoliv pravidel. Navzájem si nedůvěřují, protože vědí, že každý z nich může uspět jedině na úkor druhého. Kdykoliv se někdo z nich zbouří proti špatným pracovním podmínkám, okamžitě na jeho místo ochotně nastupuje někdo jiný, je muž tak alespoň na okamžik světla naděje. Pohybují se prostě ve stoprocentně liberalizovaném prostředí a sami nesou všechny důsledky, které vyplývají z naprosté flexibilizace a deregulace trhu práce. Využívají druhých lidí, kteří jsou ve stejné situaci jako oni, k zlepšení svého údělu. Jakmile se na ně obrátí nějaký zadavatel se zakázkou, obvykle špatně placenou a přitom v daném čase obtížně zvládnutelnou, použijí své kolegy. Přenechají jim nejobtížnější část úkolu za podmínek ještě o něco horších, než jaké získali oni sami. Vzniká tak jakási kaskáda prekarizace, každý se snaží přenést tu nejpracnější a nejméně placenou práci na někoho, kdo je na tom momentálně ještě hůř než on sám, takže nemůže dost dobře odmítnout. Ve střídavém návalu práce a depresí jim nezbývá příliš času přemýšlet o tom, nakolik absurdní je jejich životní situace. Bývají velmi aktivní v protestních hnutích, kde bojují za svá práva v nejrůznějších menšinách. Aktivně vystupují za práva imigrantů, hájí zájmy homosexuálů, angažují se ve feministických hnutích i ve hnutích mírových. Nejsou však schopni vzájemné solidarity sami mezi sebou. A ani by je nenapadlo uvažovat o založení hnutí, které by si kladlo za cíl zlepšit pracovní a životní podmínky, ve kterých žijí. Sami si tak zhorší vyhlídky do budoucnosti. To jim nebrání vesnění o velkém úspěchu, který jednou prostě musí přijít. Druhá část vzdělání a teh práce v České republice. Proměny charakteru vědění a jejich důsledky, jimž jsme věnovali v prvé části knihy, se týkají těch společností, které se již od poloviny 20. století pokoušejí snížit sociální nerovnosti prostřednictvím zmasovění vzdělání. To nebyl případ Československa. Jako země socialistického tábora jsme se účastnili sociálního experimentu, Jehož cílem bylo snížit nerovnosti zcela jiným a na první pohled mnohem radikálnějším způsobem. Zatímco na západě měl výtah vzdělanostní společnosti vyvést maximum lidí do atraktivních a dobře odměňovaných pozic, na východě měla být nerovnost snížena naopak tím, že různé pozice budou odměňovány mnohem méně nerovně. Vysokoškolské vzdělání zde nezajišťovalo ani zdaleka takový statusový vzestup a prestiž jako na západě, nezajišťovalo to ani vysoký příjem, ani vyšší životní úroveň ve srovnání s řadou činností, jež žádné vyšší vzdělání nevyžadovaly. Řečeno jednoduše, v zemích reálného socialismu škola přestala být chrámem, ale nestala se výtahem. Vysokoškolské vzdělání zůstávalo omezeno na výrazně menší podíl populace, než tomu bylo v ekonomicky vyspělých zemích. Jestliže ani nejvyšší vzdělání neotevíralo v těchto podmínkách cestu k privilegovaným pozicím, nemá příliš smyslu zabývat se otázkou nerovností v přístupu ke vzdělání za reálného socialismu. Takové bádání může posloužit ideologickým zájmům poukazem na neupřímnost tehdejších elit, které vrstvu inteligence často spochybňovaly, přitom se však snažili zajistit co nejvyšší formální vzdělání pro své vlastní potomky. K otázkám reprodukce mocenských a sociálních nerovností v tehdejší době nám však takové bádání nic podstatného neřekne. Mnohem významnější pro dnešní situaci je fakt, že vzdělávací politika minulého režimu, která poměrně výrazně omezovala podíl vysokoškoláků, nikoli však středoškoláků, v populaci, nám jako svůj vedlejší a zcela nezamýšlený důsledek odkázala jedinečnou situaci. Žádná generace nezablokovala těm ostatním na řadu desetiletí přístup k nejvýše oceňovaným pozicím, tak jako to dělala například ve Francii generace konce 30. a 40. let, jež jako první prošla procesem demografizace, tedy masového rozšíření vzdělání. Jsme tak v situaci, kdy můžeme použít školu jako sociální výtah a zároveň víme, k jakým důsledkům taková strategie vede z hlediska vzdělání jako pojistky. Teprve po roce 1989 začíná u nás vysokoškolské vzdělání fungovat jako prostředek k získání atraktivních pozic a příjmová diferenciace podle výše vzdělání se zvyšuje. Jestliže v této situaci zároveň výrazně narůstá nerovnost přístupu ke vzdělání, Matějů, Straková, 2006, pak je to pochopitelně mnohem závažnější než v dobách, Kdy vzdělání napůl své držitele zvýhodňovalo a napůl stigmatizovalo? Poměrně výrazný nárůst odměňování vzdělání v kombinaci s relativně pomalým nárůstem počtu vysokoškoláků vytváří zcela ojedinělou situaci. Vzdělání by dnes u nás mělo své nositele pojišťovat v míře, kterou západní země poznaly snad jen v prvé vlně demokratizace vzdělávání tedy někdy počátkem 60. let 20. století. Tehdy vedl nárůst vzdělanosti k masovému vzestupu populace do vcelku blahobytně žijících středních vrstev. Právě tehdy se zdály být zcela nezvratně a ve velkém potvrzeny představy o možnostech vzdělání, tak jak byly tradovány ještě z dob, kdy vysokoškolský diplom byl elitním vlastnictvím nemnohých. Právě z této doby se dodnes traduje řada představ o tom, nakolik vzdělání svého nositele zvýhodňuje, nakolik ho sociálně vyzvedává a nakolik ho pojišťuje před případnými sociálními riziky. Podle prvého z těchto předpokladů získané vzdělání, především samozřejmě vysokoškolské, svého nositele dalekosáhlé imunizuje před rizikem nezaměstnanosti. A garantuje mu tak jak vysoký příjem, tak také privilegovanou sociální pozici. Nakolik je tento předpoklad splněn dnes u nás, to budeme zkoumat v kapitole číslo 4. Podle druhého předpokladu je pro uplatnění člověka na trhu práce rozhodující a směrodatný obsah vědění, jehož se mu v průběhu vzdělávání dostalo. Pozice, kterou ve společnosti získává, je závislá na kvalitě a potřebnosti tohoto vědění. Tento předpoklad podrobíme zkoumání v kapitole číslo 5. A konečně třetí předpoklad spočívá v tom, že vzdělání představuje jakousi univerzální kvalitu, která všechny své nositele pojišťuje ve srovnatelné míře. Hranice mezi úspěšnými a méně úspěšnými se tak budou stále více překrývat s hranicí mezi těmi, kdo investovali do svého vzdělání, a těmi ostatními. Jak je tomu ve skutečnosti, to budeme zkoumat v kapitole číslo 6. Argumentace obsažená v této části knihy je empiricky podložena především údaji, které pocházejí z výzkumů realizovaných v rámci grantu. Změny na trhu práce a perspektivy vzdělanosti v České republice Řešitelský tým společnosti SCC, tvořený docentem RNDR Janem Řehákem, Mlgr Janou Hamanovou a Mlgr Naděždou Vojnovičovou, se podílel významnou měrou na designu výzkumu, na realizaci skupinových rozhovorů a na návrhu dotazníku. Společnost SCAC rovněž provedla sběr dat. Bližší informace o metodologickém designu výzkumu obsahuje příloha číslo 6. Kapitola 4. Vzdělání jako pojistka na trhu práce. Dovednosti, které potřebujete k flexibilizaci sebe sama, v zásadě nevyžadují dlouhodobé a systematické vzdělávání. Tím je ovšem velmi na tržní hodnota akademického titulu. Zygmunt Bauman, 2004, strana 157 Celý projekt společnosti vzdělání je postaven na předpokladu, že s přechodem ekonomiky z industriální fáze do fáze služeb prudce vzrůstá význam vzdělání, jak pro celkový výkon ekonomiky země v konkurenci s druhými zeměmi, tak také pro každého člena společnosti jednotlivě. Česká republika má aspirací cestou společnosti vzdělání a tím zvyšovat svoji ekonomickou konkurenceschopnost. Zároveň jsou u nás vysokoškolsky vzdělaní lidé zastoupeni v populaci zatím stále ještě výrazně méně než v zemích, které již po řadu desetiletí procházejí procesem demokratizace vzdělání. V této jedinečné situaci by tedy mělo u nás vysokoškolské vzdělání pojišťovat své držitele s velkou spolehlivostí, a to jak s ohledem na riziko nezaměstnanosti, tak také s ohledem na výši platu i sociálního statusu. Dříve, nežli se dostaneme k odpovědi na tyto otázky, pokusme se přiblížit, jak vlastně vypadají vysokoškolsky vzdělaní lidé v České republice. Jaké jsou jejich hodnoty a preference, jejich postoje i jejich obavy? 4.1. Proč lidé studují a proč pracují? Podle čistě ekonomického pohledu, který bývá v koncepcích společnosti vzdělání často přítomen, studují lidé především proto, že ve vzdělání spatřují výhodnou investici a v pracovním uplatnění vidí v prvé řadě příležitost, jak tuto dlouhodobou investici finančně co nejvýhodněji zúročit? Ve skutečnosti může mít motivace ke studiu mnoho různých podob a finanční přínos nemusí mezi nimi figurovat na prvém místě. Jak v návaznosti na Weberovu koncepci jednání konstatuje François Dibé v roce 1998, žáci a studenti nemusí být ve studiu motivováni pouze účelově a racionálně studuji proto, že je to dobrá investice. Mohou být ke studiu motivováni též hodnotami tradice. Studují proto, že studovali i moji rodiče. A nebo hodnotově racionálně studují proto, že se chci realizovat v oblasti, kterou vnímám jako své povolání. I když trend redukce vzdělávání na jeho přínos vyjádřitelný penězi bude v podmínkách ekonomizace všech sektorů života společnosti patrně pokračovat, je dobré si uvědomit, že mimo ekonomické motivace ke studiu mohou mít kromě své obecně kulturní a kultivační hodnoty konec konců také příznivé dopady ekonomické. Jak zjišťuje Charlo 1997, Čistě instrumentální vztah k vědění, založený pouze na užitečnosti studia pro uplatnění v profesi, přináší úspěch méně často než vztah k vědění, založený na hlubším zájmu o studovaný obor. Zajímalo nás proto, jaká motivace ke studiu převažuje v naší populaci, a ptali jsme se lidí všech vzdělanostních kategorií nakolik důležitou roli hrály různé motivy v jejich rozhodnutí vybrat si právě studovaný či učební obor. Vyspříloha příloha číslo 7. Nejvyšší váhu přikládali lidé bez ohledu na výši vzdělání svému vlastnímu zájmu o obor. Naopak, více méně bez zájmu se šel obor vyučit či školu vystudovat pouze každý desátý člověk. Zřetel k uplatnitelnosti oboru na trhu práce se projevil teprve na druhém místě. Jako zásadně důležitý ho vnímá jen čtvrtina docazovaných, zatímco téměř u třetiny respondentů nehraje v úvahách o volbě povolání uplatnitelnost na trhu práce roli buď vůbec žádnou, nebo jen velmi malou. Zhruba stejně silný motiv jako uplatnitelnost na trhu práce představuje vliv rodinné tradice. Všechny ostatní námi zjišťované motivy volby povolání, například výhodnost z hlediska místa bydliště, prestiž oboru snadnost přijímacích zkoušek rady a doporučení známých a jiné důvody, se při rozhodování uplatňují ve výrazně menší míře. Pokud bychom výsledky našeho zjišťování přenesli do dybetem používané weberovské terminologie, pak je zřejmé že v motivaci ke studiu u nás převažuje faktor hodnotově racionální, zatímco motivace tradiční a účelově racionální stojí poněkud v pozadí. Vysokoškoláci uvádějí zájem o obor jako zcela zásadní motiv své volby častěji než ostatní respondenti. Naopak těch, kdo vystudovali vysokou školu s větším či menším nezájmem, se mezi nimi našla pouhá 3%. V případě lidí bez maturity i s maturitou to bylo zhruba čtyřikrát tolik. Vysokoškoláci se však při volbě svého oboru o něco častěji než ostatní řídili také starostmi o pozdější uplatnění. Jsou tedy zároveň o něco nepraktičtější i o něco pragmatičtější než ostatní. Tento zdánlivý rozpor lze snad vysvětlit tím, že vysokoškolák si při vědomí váhy samotného diplomu pro zajištění pracovní pozice může dovolit více zohlednit své osobní sympatie k určitému oboru. Větší váhu na uplatnitelnost klade současně proto, že v bohatém výjíři vysokoškolských oborů je vyšší riziko, že sáhne po příliš exotickém, tedy málo uplatnitelném. Porovnání respondentů podle věku ukazuje, že mladší lidé do 36 let přikládají uplatnitelnosti na trhu práce o něco větší význam než lidé starší. V tom se může promítat jak nárůst míry vzdělání mladších generací, tak celkově pragmatičtější vztah k životu u mladší generace. A co lidi motivuje k práci? Podle silně zjednodušené, nicméně poměrně rozšířené představy chodí lidé do práce kvůli penězům. Také u našich respondentů tento faktor převládá. Jejich pracovní motivace je však přece jen různorodější, vys příloha číslo 8. Peníze stojí na prvním místě u lidí s nejnižším vzděláním a také u středoškoláků. U vysokoškoláků jsou však až na třetím místě. Před nimi se umístily hodnoty, využít svých schopností a mít zajímavou práci. Snaha viděla slušné peníze vystupuje v páru s jiným motivem. Mít jistotu, že nepřijdete o práci. Tato dvojice vyjadřující existenční zajištění v žebříčku našich hodnot v celku suverénně vévodí. Neměli bychom z ní však usuzovat, že lidé jsou odhodláni kvůli penězům a jistotě zaměstnáním podávat v práci maximální výkony, trumfovat své kolegy, a překonávat sami sebe. Hned následující skupina hodnot nás přesvědčuje o něčem trochu jiném. Lidé se chtějí v práci realizovat. Jejich představy o vlastní realizaci jsou spojeny s důrazem na příjemnou práci, kdy svých schopností využívají zajímavým způsobem, v příjemném prostředí a se sympatickými spolupracovníky. Tento důraz na něco, co bychom mohli označit slovem kultura práce, nalézáme nejčastěji právě u vysokoškoláků, u nichž má pozici souměřitelnou s významem peněz a s jistotou pracovního místa. Vysoký význam hodnot příjemné a klidné práce svědčí o tom, že pracovní aktivita není vnímána jako kolbiště soupeření a příležitost klámání rekordů. Pro lidi je velmi důležité, aby jim práce neznepříjemňovala život. Jak konstatuje francouzský sociolog Žil Lipovecky, heslo výkonu není v souladu s heslem kvality života, které dnes společnost vyznává. Snaha podávat špičkový výkon vyhovuje jen menšině. Většina lidí však touží docela prostě žít drobnými všedními starostmi a soukromým potěšením. Chtějí mít pohodlí, a to nejen v soukromí, ale také v práci. V nových a stále náročnějších technikách řízení nespatřují cestu ke vzestupu a k naplnění. Vidí v nich spíše ohrožení těch hodnot a vztahů, pro které chodí do práce rádi. Lipovecky, 2006 tento postoj je jen posilován různými hodnotami, které se ještě umístily v prvé polovině žebříčku. Vypovídají o tom, že lidé nežijí jen pro práci. Naopak, chtějí mít dostatek možností realizovat se mimo oblast práce. Sem patří hodnoty typu krátké dojíždění, možnost věnovat se rodině, nepracovat pod tlakem, příležitost setkávat se s lidmi, či možnost mít výhodnou pracovní dobu. Jejich společným jmenovatelem je, že práce je chápána jako místo, které by mělo být uspořádáno tak, aby nesnižovalo kvalitu života, jenž se odehrává jinde. Teprve v dolní polovině, na nižších příčkách žebříčku motivace k práci i přímo na jeho dně, se ocitají položky, které bychom mohli označit jako princip výkonu. Sem patří snaha mít zodpovědnou práci, moci v práci vyniknout a něčeho dosáhnout. Mít příležitost uplatňovat vlastní iniciativu, mít možnost pracovního postupu a podílet se na vedení. Stejně neslavně dopadl princip, který bychom mohli označit jako budovatelský. Vykonávat společensky užitečnou práci, dělat práci lidmi uznávanou. Obojí jen potvrzuje, že práce je dnes vnímána spíše jako místo, kde lze pokračovat v příjemnostech a drobných radovánkách, jež jsou tak důležité pro společnost individualizovaného konzumu. Apel na výzkum práce pro celek se stal podobně archaickým jako snaha vést druhé ke společným cílům. Položka podílet se na vedení obsadila dokonce až zcela poslední místo. To je však dáno mimo jiné tím, že lidé s nejnižším vzděláním a často ani středoškoláci nemohou dost dobře na tento cíl aspirovat. Poněkud překvapivě může působit nízký význam připisovaný hodnotě dlouhé dovolené. Snad je to signál pro zákonodárce, že státními svátky jsme již saturováni. Stejně tak dobře se ale může představa delší dovolené pojít s obavou z vyšších výdajů a třeba i s rizikem nižších příjmů. Není bez zajímavosti všimnout si položek, v jejíž ocenění se různé vzdělanostní kategorie prakticky nikterak neliší. Lidé zcela bez rozdílu vzdělání přikládají zhruba stejný význam tomu stýkat se v práci s příjemnými spolupracovníky, či mít takovou práci, která je nebude omezovat v možnostech věnovat se své rodině. Pokud jsou obě podmínky splněny, pak snadno pochopíme, proč nikdo, a to opět bez rozdílu vzdělání, netrvá na požadavku co nejdelší dovolené. Jak ukazuje příloha číslo 9, souhrně můžeme s jistým zjednodušením seskupit faktory motivující k práci do dvou velkých kategorií a pojmenovat je jako faktory seberealizační a faktory pragmatické. Zgrafuje patrno, že spolu s rostoucím vzděláním narůstá význam faktoru seberealizačního, zatímco význam pragmatického naopak klesá. Ve všech vzdělanostních skupinách jsou přitom ženy v postoji k práci o poznání pragmatičtější než muži. Rozdíly v touze po seberealizaci v práci vystupují zřetelně podle věku a pohlaví. Mladé ženy evidentně a zcela pochopitelně v této životní fázi směřují svoji seberealizaci mimo oblast práce. Ve starším věku se pak touha po seberealizaci v práci mezi oběma pohlavími prakticky vyrovnává. 4. 2. Kdo se bojí nezaměstnanosti? Výsledky našeho výzkumu ukazují, že většina lidí u nás necítí výraznější obavu z nezaměstnanosti, Pocit imunity vůči ztrátě zaměstnání je ovšem v populaci velmi nestejnoměrně rozložen a silně závisí právě na dosaženém vzdělání. V kategorii lidí s nejnižším vzděláním se cítí být ohrožena ztrátou práce téměř polovina respondentů. V případě lidí s maturitou se v různé míře obává nezaměstnanosti zhruba třetina z nich. Naproti tomu jen jeden z pěti vysokoškoláků má strach z toho, že o práci přijde. Vzhledem k tomu, že v zemi je aktuálně bez práce v uvozovkách pouze zhruba jeden z 12 ekonomicky aktivních a v případě absolventů vysokých škol dokonce je jen dva ze 100, mohli bychom být náchylní k domněnce, že obavy ze ztráty práce jsou i tak přehnané. Do těchto obav se však patrně promítá jak představa o dlouhodobější perspektivnosti či neperspektivnosti vlastního oboru, tak také percepce míry nezaměstnanosti v regionu a v lokalitě, kde člověk působí. Zajímalo nás ovšem také, nakolik je u nás rozšířen opačný postoj tedy takový, který hrozbu nezaměstnanosti zlehčuje a bagatelizuje výz příloha číslo 10. K názoru že být nezaměstnaným není v současné době žádná tragédie, se přihlásila téměř třetina respondentů. Názor podle něhož nezaměstnanost je vlastně něco jako dovolená, sdílí téměř čtvrtina respondentů. Také tyto postoje se liší podle míry vzdělání, avšak jiným způsobem, než tomu bylo v případě obav z nezaměstnanosti. Bagatelizující postoje vyjadřují nejčastěji právě lidé s nejnižším vzděláním, kteří mají zároveň ze ztráty práce největší obavu. Toto zlehčování může být výrazem obrané strategie, může být ovšem také projevem přesvědčení, že i v případě ztráty práce nic zvláštního nehrozí, ať již proto, že lze snadno sehnat práci jinou, to v regionech s nižší nezaměstnaností. A nebo proto, že přechod na podporu v nezaměstnanosti a na sociální dávky nepředstavuje velké riziko ztráty. Naproti tomu vysokoškoláci ze všech nejméně přirovnávají nezaměstnanost k dovolené, zatímco lidé s maturitou zase nejméně často vyjadřují přesvědčení, že být nezaměstnaným není dnes žádná tragédie. Lze to vyložit například tak, že pro vysokoškoláky představuje ztráta práce nejen ztrátu relativně vyšších příjmů, ale je pro ně také otázkou statusu. Pro středoškoláky může být ztráta práce tragédií proto, že se jim hůře než vysokoškolákům bude hledat práce nová. Abychom naši interpretaci postavili na pevnější základ, porovnali jsme odpovědi také z hlediska pohlaví a věku dotazovaných. U výroku být nezaměstnaným není v současné době žádná tragédie, se ukazují statisticky významné rozdíly mezi muži a ženami. A to ve všech vzdělanostních kategoriích. Muži se projevují bez ohledu na výši vzdělání jako poněkud lehkomyslnější než ženy. Bez pochyby proto, že jsou ve všech vzdělanostních skupinách méně ohroženi nezaměstnaností než oni. Podobně je tomu také v případě věku. Mladší lidé bez ohledu na výši svého vzdělání nepovažují státu práce za takou pohromu jako lidé starší. Můžeme se jen domýšlet, nakolik je to dáno tím, že v důsledku zvyšování věku prvého sňatku mnozí z nich doposud nemají starost o rodinu a nakolik tím, že s přibývajícím věkem se práce zhání stále obtížněji. Tento faktor může hrát určitou roli, neboť starší vysokoškoláci, kteří jsou vůči svým vrstevníkům nejlépe disponováni, se ztráty práce obávají o něco méně, než stejně staří lidé s nižším vzděláním. Jistota, že se člověk nemusí obávat nezaměstnanosti, nesouvisí však pouze s výším vzděláním, s pohlavím a s věkem respondentů. Významnou úlohu zde hraje také výše platu. Jak vidno z následující tabulky, pocit jistoty práce souvisí s výší platu bez výjimky a u všech vzdělanostních kategorií. S jistým zjednodušením lze říci, že v dané vzdělanostní kategorii se lidé s podprůměrným platem obávají nezaměstnanosti zhruba v takové míře, jako se jí obávají lidé s nadprůměrným platem v kategorii vzdělanostně bezprostředně nižší.